Dobře. Zemlí dnešního videa tohle bude reakce na trailer na Five Nights at Freddy's Sister Location. Jinak na stránce Scott Games vyšel nový teaser, který ukazuje to, že tam rozhodně nebudou jenom 4 postavy, které jsme viděli v traileru, a že jich tam bude trošičku víc a že jsem se možná nemýlil s tím, že tam bude Springtrap. Že se pan Purple Guy vrátí a bude chtít znovu zabít. No ale, kvůli tomu tady dneska nejsem. Jdeme na to, jdeme Sister Location trailer 1. FNAF 1. Fear. Panic. 3. Dorít. To já bych přeložil jako blbost. 4. Terror. Don't do this to against us. Don't do this to against us. To si musím furt říkat. Haha, Fantai Mangle. Ta Fantai Foxy, pardon. Ale to je první animatronik. Balera, druhý animatronik. Funtime Freddy, třetí. Čtvrtý, a to bude Baby. Ale don't do this to against us. Don't do this to against us. Don't do this to against us. Počkej, don't do this to against us, you know what we've been do. OK. Takže, nedělej nám to, víš, co můžeme udělat, nebo něco takového. Ne. Jo. Nedělej nám to, nevíš, co jsme udělali. Ne! Takže, to možná mluví o tom, že, moment. You don't know what we do. To je možná odkaz na FNAF 4, jak jsem viděl, jak tam ty děti strčili to nejmenší dítě do hlavy Fredbeara. Ale však to po pořadí. První věc, který jsme si tady mohli všimnout, je, že tady byly jenom 4 animatronici. Tady Funtime Foxy, Balera, Funtime Freddy a Baby. Ale v teaseru je ještě 5. animatronik. A možná tady bude i Springtrap, jak říkám. Já furt o tom mluvím. Pak. Don't do it to against us. Mamko, prosím tě, potichu, táta už je v posteli strašně unavený, jo? Jo. Jestli to potichu celý, jo? Omlouvám se. Takže znovu. Don't do it to against us. Jo. Nedělej nám to, nevíš, co jsme provedli. Takže don't do it to against us, you don't know what we've been do. OK. Jedna taková hodně vykrá věc, ale já tomu moc nevím, ale co jsem to chtěl říct, moment. Canis Idioticus, jo, už vím.
Podívejte se do té scény. Vidíte, co mají animatorici na pliše? Ale hodně lidí spekuluje o tom, že by to mohlo znamenat to, že budou animatorici mít dubéry. Což by bylo něco úžasného. Ale já se bojím jedné věci. Já se bojím toho, že když budou mít dubéry, jak udělají robotický hlas, jako jestli ho udělají úžasně, tak jak byl. Dobře. Droidí hlas ze Star Wars nemusím připomínat, ten byl dobrý. Ale to byl takový přitroublý hlas, že jo, ale Transformeři ty neměli pomalu ani robotí hlas. Ta jako robotí hlas šel jednou slyšet u Megatrona na chvíli. To já nevím. Moment. Jdu něco zkontrolovat. Který Magor si vymyslel... Moment. Který Magor si vymyslel tu blbost s tím, že tam... moment. Teror. Co? Nevím, který Magor to vymyslel, ale ani nevím, který Magor vymyslel to, že tam je Golden Freddy, protože já tam nic takového teda neviděl.